učitel za své pedagogické praxe potká spoustu žáků. Představte si, že jdete po nějaké oblázkové pláži u moře a obdivujete ty nádherné kamínky. Každý je jiný, jinak krásný, některé jsou obyčejnější, některé se více lesknou, některé mají v sobě zajímavé obrazce. A stejné je to i s těmi žáky. Vzpomínáte na ně, na každého jinak, každý byl jiný, ale někteří z nich jsou takové ty kamínky, které na vás zasvítí z toho množství, až se vám zatají dech a ten kamínek, který bych představovala René Bernatíková, to by byl snad kus jantaru a v něm by musel být zalitý houslový klíč, protože určitě je René velmi výjimečným žákem, je žákem paní učitelky Ivy Kosové. Spolupracují spolu už mnoho let a ten letošní rok je rokem absolventským. Chtěla bych jí popřát k absolventskému výkonu hodně pohody a možná taky už do budoucna bych jí chtěla popřát, aby se mohla dle svých úmyslů a dle svého přání věnovat muzice profesionálně. Zajímavé je, a taky to vypovídá o tom běhu života, že René dnes jezdí na konzultace k profesoru Ondřeji Hubáčkovi na konzervatoř Pavla Josefa Vejvanovského v Kroměříži. A to je vlastně také náš bývalý žák, klavírista ze třídy paní učitelky Ivy Kosové. Ještě jednou přeji René, aby se jí zdařilo v jejím hraní a vás prosím jejím jménem, abyste tleskali až na závěr celého absolventského vystoupení.